Kaj mi teče, vole? Ne, my máme tu plachtu ještě jednou, no protože Kaj mi teče? Co? Jsi říkal? Kaj mi teče? Nesmíš nám ještě prama, prosím tě. Neplýv nám na deku. No ale neplývej lasem. Kaj mi teče? To je promokle. Boty! Chceš to? Honem! Co po mě hážeš boty, hej? Ty neviděla. Ty hereš jak... Jo no, ty nemáš show, ty jo. No za sebou máš ten